Za horama dědina, za horama dědina, ej, je tam švarná děvčína, ej, je tam švarná děvčína. Kebyně ju chce vydat, kebyně ju chce vydat, hej, věděl bych ju milovat. Ej, věděl bych ju milovat. Vedně bych ju šanoval, vedně bych ju Já tam jel na chatu, byl jsem na bombálce a bombálce jsem jel. První stroj je stoupa na výrobu krup. Tu se vyráběly kroupy. Ty, my už tady vyráběli kroupy. Dáma bude vědět, z jakého obilí se kroupy vyrábějí. Je to napsané na tom? Špatně. Ječný vlastně jsou. No, Ječmej, ano. správná oprava. Takže když chtěli vyrábět kroupy, museli vytáhnout ty 3 pojistné kolíky, které dodrží v té nepracovní poloze. Potom pustit pomocí vantroku venku vodu, aby nemusel chodit pouštět ven, tak mají takovou mechanizaci, jmenuje se to vantroky. Když potáhne tu tyč k podlaze, tak venku se zvedne stavědlo. Pouští se voda. Ta voda se pouští do těch korečků, do toho korečkového kola. Váhou vody v těch korečcích se roztočí ta hřídel, tady ta mohutná. No a tady za tím sloupem je protikus k té hřídeli, k tomu palečnímu kolu, takzvaný trejp. Jo, vidíte? Jo, takže to, když je spolu v záběru, tak vlastně se roztočí tady tahle hřídel, palce na té hřídeli zvedají palce na té stoupě a jak to překoná ten bod dotyku potom, tak to spadne s velkým rázem dolů do toho zrní a přitom se sundávají sloupky z těch zrnek. No, po nějakých 200 cyklech jsou všechny zrnka zbavené slupek, jenom je potřeba ještě, jak se dneska říká, oddělit zrno od plev. Tak to používali, nabrali to nabíračkou, tam je kulaté dno, tak to se dalo pěkně vybrat přes nějaký škopek a tam do toho fukaru. Jo, tam se to nasypalo, na dno se to rozprostřelo, ta směs, a zatočilo se klíkou toho fukaru, vyfoukaly se slupky ven. Dostali tam kroupy, ty sklidili, takže takový škopek dělali třeba na 50krát. To dalo hodně práce. Samozřejmě nejdůležitější činnost v každém mlýně je to mletí. To probíhalo tam v tom dřevěném bubnu, takzvaném lubu. Tam jsou 2 mlýnské kameny, dole je takzvaný ležák a po něm běhá běhon. Ten se točí nahoře a ten vlastně rozemílá to zrní. To, co padá dolů tady tím rukávcem, to rozemleté zrní, to ještě není mouka. To rozemleté zrní, to se jmenuje melivo, to padá tady tím rukávcem dolů. A jak tam vidíte ty 2 klacky dřevěné, ty s ním dělají takový třepavý pohyb a vytřepávají z pouru toho rukávce hladkou mouku.
Čili tady padá hladká mouka v té moučnici a zbytek toho meliva jde až tady na to sito, kterému říkali žejbro. A podle toho, jaké tam dali sito, s jakými oky, tak tam padala polohrubá mouka, hrubá mouka nebo krupice a na konci šli otruby do nějakého škopku. No a těma otrubama se přikrmovala zvířata. Takže to je k tomu mletí. No a ten poslední stroj, ten vlastně pohání míchání při výrobě povidel. Povidla, ano, tak to ještě pamatuju. Tady se vařila povidla postupně od švestek až po povidla. Jo? Tu se nasypala hromada švestek, rozvařili se, předsedili se přes to sito, tam je takové sito dřevěné. To je vlastně transmise, tady toto ano, tu je krátká transmise, řemenové převody, 2 kola, a tady je dlouhá transmise, to jste si možná všimli. Jo. Takže tu jsou 2 transmise. To je neuvěřitelný. Ježiško, to vám moc krát děkuji za takový krásný výklad. To jo, no.